Zeleno, šedá barva a
turecký vyvozidli. Ano, máte výsledek turecký vyvozidli. Takže gratulujeme hotelinovákům Marku Štuksovi. Zlatý jich premiéra na Pražském výsledku, jo? A to, podařená, líbila se. A vy jste tady víceméně doma, ne? Pořád jsem doma v tramvají. Ty bydlíš od drob? Dole na Smíchově. Na Smíchově, takže to je krásná. Takže teď ještě do Pyramidy na vyhlášení, pak to bude pro skopetovou náročnější, ale tak to zvládne. Takže gratulace! Povězte! Alexandr Vávrovcem. Tu děkování na Pražském a Vávrovcem Spitkám v Pražském Ringsprintu. A vypadá, že to byla taková třečka s dnešním závodem. Takže si vypadá, že to byla taková třečka.